Po uzavření volebních místností začíná sčítání hlasů. To zajišťují členové okrskové volební komise. Ve volební místnosti při sčítání nesmí být nikdo další, výjima těch, které stanovuje zákon, například pro účel kontroly. Tyto osoby ale do sčítání nijak nezasahují. Komise postupně otevírá odevzdané úřední obálky. Na sčítání hlasů se podílí všichni členové komise a o platnosti, respektive neplatnosti hlasu rozhoduje komise jako celek. Všechny komise vyhotoví zápis o výsledku hlasování, přičemž mohou samozřejmě využít počítač a program Českého statistického úřadu, který jim práci výrazně usnadní. Zápis s výsledky hlasování všichni členové komise podepíší a předají na přebírací místo Českého statistického úřadu. Na volby.cz si poté může každý člen komise ověřit, že Český statistický úřad zavedl do systému ty výsledky, ke kterým komise došla. Mimochodem, web volby.cz slouží pouze k prezentaci výsledků. Samotné sčítání probíhá zcela odděleně. Pokud by byl tedy web chvíli nedostupný, vůbec nic se neděje. O průběžných výsledcích je veřejnost informována také médii, kterým Český statistický úřad poskytuje průběžné informace na vyhrazených linkách. Zápis a hlasovací lístky jsou po volbách uloženy na obecním úřadě. Jsou tam k dispozici do té doby, než uplynou lhůty pro soudní přezkum. Jinými slovy, každý hlas jde zpětně dohledat.